neděli 18. října se v kostele Nejsvětější Trojice v Zátoru konal podzimní koncert ve znamení českých a světových operních árií. Úvodního slova se chopil správce místní farnosti pan Radim Zelionka, jehož vstřícný přístup ocenil nejeden z návštěvníků. Dobré odpoledne, v této chvíli vás chci tady přivítat v kostele Nejsvětější Trojice v Zátoru. Já bych vás přivítal určitě jako přátelé duchovní hudby, vážné hudby, jako lidi, kteří hledají něco víc než to pozemské, ale chcou se taky propojit s něčím, co nás přesahuje. Následovalo krátké přivítání ze strany starostky obce Zátor paní Salome Sýkorové, která popřála všem posluchačům příjemné zážitky. A takové zakončení dnešního opravdu krásného nedělního odpoledne. Příjemný poslech všem. Kostel Nejsvětější Trojice v Zátoru prošel barokní rekonstrukcí a po svém znovu otevření si letos připomněl 260 let. Kostel je místem nejen duchovním, ale i centrem společenským. Krásné prostory jsou vhodným místem neobvyklých kulturních setkání a vystoupení. Kulturní program byl přizpůsoben historii kostela. Skladby, které zazněly v podání operní pěvkyně Ilony Tiché, vznikly v období výstavby místní farnosti. Pedagožku pěveckého oddělení základní umělecké školy v Krnově a solistku Slezského divadla v Opavě paní Ilonu Tichou doprovázela bývalá absolventka Janáčkovy konzervatoře paní Denisa Strnadová. Varhaní doprovod obstaral pan Jiří Foltín, absolvent Opavské konzervatoře. Výtěžek na dobrovolném vstupném ve výši 2360 korun byl věnován na vánoční květinovou výzdobu kostela, kterou obstarává paní Renata Štefelová. Dámy a pánové, děkuji také jménem všech účinkujících za velmi příjemné sváteční odpoledne. Doufám, že vy jste si užili ten den alespoň spola tak jako my. Tak.
Tak kostel je velmi krásný, akusticky úžasný, takže se mi zpívalo výborně. A atmosféra krásná, protože lidi z nich srší, jak bych to řekla, srší z nich vstřícnost a je vidět, že přišli s chutí na něco, co je baví, takže to se mi na tom líbilo. Bylo to úžasné, paní byla nádherně zpívala a jde vidět, že je profesionálka. No krása, nádhera, krásná. Řekni se, líbilo se nám to moc. Pojďte. Ježiš, ne. Pěkné to bylo, opravdu se mi to líbilo, bylo to pěkný. Úplně nádherné, velice pěkné. Moc hezký zážitek, opravdu. Návštěvníci si mohli v průběhu příjemného odpoledne pochutnat na vynikajících koláčcích a horkém čaji. Pořadatelé pevně věří, že tradice koncertů vážné hudby zůstane v Zátoru zachována a postupně si získá více příznivců. Ze Zátora Markéta Tylová.